Jak vyplnit rychlo CVčko v apce Kde učit, abyste zvýšili svý šance na přijetí? V poptávkovém formuláři nejprve vyplňte své kontaktní údaje, jako je jméno, e-mail nebo telefon. Potom vyberte možnost Vyplním tyto 3 otázky a zobrazí se vám následující textová pole. Relevantní vzdělání. Nemusí to být nutně pedagogická kvalifikace, protože tu si můžete doplnit klidně až po nástupu do školy. Zástupce školy ale rád uvidí vzdělání, které se týká daného předmětu. Praxe s dětmi. Může to být klidně vedení volnočasového kroužku, práce v dětské skupině nebo náš program Zkus učit. Relevantní pracovní zkušenost. Možná nemáte dostatečnou kvalifikaci, ale přicházíte učit předmět přímo z praxe. Je to něco, co vám může při přijímacím pohovoru pomoci a určitě stojí za to takovou pracovní zkušenost zmínit. Co také určitě stojí za vyplnění, je pole Vzkaz škole, které tu slouží jako místo, kam můžete napsat cokoliv, co se jinam nevešlo. Co je pro vás při práci s žáky důležité? Jaké máte silné stránky? Zástupci školy se vzkaz zobrazí u vašeho jména a může vám přidat pár plusových bodů navíc. Ještě zaškrtněte, jestli nyní máte pedagogickou kvalifikaci a pak stačí formulář už jen odeslat.